Malé středočeské městečko Dobříš leží uprostřed lesů na úpatí Brdského hřebene. Na dvě pomyslné části rozdělují město rybníky Papež a Koryto. Východně od města jsou ještě další dva rybníky, Hučský a Strž. Mezi těmito dvěma rybníky u Staré Huti prochází těleso dálnice D4. Je jedním z prvků, jež narušuje poklidný přírodní ráz okolí města. I když dva z rybníků jsou prakticky ve městě, žije na nich či v jejich okolí mnoho druhů ptáků. Nejvíce jsou zde zastoupeny kachny divoké, zvané také březňačky, které přišly na to, že žít vedle lidí je pro ně docela prospěšné a vcelku bezpečné. Na rybnících lze také spatřit labutě velké, které zde občas zahnízdí. Slípka zelenonohá, která u papeže také hnízdí, je velmi opatrná a při sebemenším náznaku nebezpečí prchá schovat se do houští. Z těch opatrnějších je také liska černá, hnízdící na rybnících poměrně často. Tito ptáci se na rybnících zdržují také v zimě. V létě na rybníky létají lovit volavky popelavé, které v zimě loví na okolních polích, racci a někdy také kormoráni. Občas nad rybníkem přeletí čá bílý, hnízdící na komíně v nedaleké Staré Huti. Tak jako čá bílý, i potápka roháč přilétá na rybníky až na jaře, nejčastěji v březnu. Námluvy potápek jsou pozoruhodnou podívanou. Ze svých zimovišť se o něco později vrací Polák Chocholačka. Občas se na vodě objeví nějaký ten exotičtější druh. Na papeži se líbilo kachničce karolínské. Jo, a taky kachnám domácím, které někomu prchly za svobodou. Ovšem nejen na vodě, ale také okolo rybníků hnízdí mnoho druhů ptáků. Rákosiny okolo rybníků skýtají docela dobrý úkryt, což ví strnad rákosní, který je s oblibou vyhledává a staví si v nich hnízda. Je to hbitý ptáček, jenž se živí hmyzem a dovede ho chytat i v letu. Většina jeho populace ze severní a střední Evropy zimuje na jihu kontinentu. Na rozdíl od strnada rákosního je citronově žlutý strnad obecný obyvatelem otevřenější krajiny a na zimní tah se vydává pouze menšina těchto žlutých krasavců. Je to převážně stálý druh. V okolí rybníků se také zdržuje konipas bílý, živící se převážně drobným hmyzem, žijícím ve vodě a okolo ní. Jeho stejně velkého příbuzného, konipasa horského, poznáme snadno podle žlutého zabarvení. Žlutý je ovšem pouze samec.
Rybniční bahínko také dobře poslouží jako stavební materiál jiříčkám při tvorbě hnízd. Protože první rybník, Papež, vlastně navazuje skoro na hranici lesa, lze zde pozorovat také mnoho druhů vyskytujících se v zahradách či v lese. Příkladem může být drhek domácí, vracející se ze zimovišť na přelomu března a dubna, jehož prapůvodním hnízdištěm byly skály. Dnes se vyskytuje i ve městech, zahradách a v našem případě také u Papeže. Červenku obecnou lze spatřit prakticky v jakémkoliv prostředí. Od lesních porostů, přes parky, zahrady, ale i ve městě. Tento ptáček s červenou náprsenkou v severské mytologii přináší zprávy bohu blesků Thorovi. Ve všech lokalitách města můžeme po celý rok pozorovat také hejna vrabců, a to obou druhů žijících na našem území. Hojně je zde zastoupen jak vrabec domácí, tak i vrabec polní, jehož na první pohled poznáme podle skvrny na tváři a čokoládově hnědé čepičky. Samec vrabce domácího je na rozdíl od samičky zbarven mnohem pestřejí. U vrabce polního jsou naopak obě pohlaví zbarvená naprosto stejně. Dalším nejčastějším ptačím obyvatelem města jsou síkory. Zdržují se u nás celoročně a jsou nejběžnějšími návštěvníky krmítek v zimě. Síkoru koňadru, jenž je naší největší síkorou, pozná asi každý. Naopak síkora modřínka s modrou čepičkou je mezi síkorami ta nejmenší. Je to ale velmi statečný bojovník a nezalekne se ani mnohem většího opeřence. Další ze síkor vyskytujících se v našem okolí je síkora uhelníček, která se vyskytuje tam, kde rostou jehličnaté stromy. Tato síkora se podobá koňadře, ale působí mnohem špinavěji. Taková umouněná. Spolehlivěji poznáme podle bílé skvrny v týlu. Tu žádná jiná síkora nemá. Síkoru babku ovšem od síkory lužní rozeznáme jen stěží. Jsou si velmi podobné a spolehlivě je rozeznat lze jen podle hlasu. Krmítka v zimě navštěvuje ovšem mnoho dalších zimujících opeřenců. Nejpestřejší z nich jsou zajisté stehlíci, létající v zimě ve velkých hejnech, čítajících mnoho desítek jedinců. Dlask tlustozobí se na krmítku tváří vždy nepřístupně a dovede si zjednat respekt. Zvonek zelený je další z obyvatel našich lesů, jenž se v zimě zhlukuje do větší hejn, mnohdy i s jinými semenožravými druhy ptáků a létají společně na krmítka. Čížek lesní je drobnější ptáček, také se stěhující na zimu z jehličnatého lesa blíže k lidským obydlím za potravou. Častým návštěvníkem krmítek je mlynařík dlouhoocasý. Tento roztomilý ptáček je určitě ozdobou naší přírody. Pěnkava obecná většinou pod krmítky sbírá to, co z nich vyházeli vrabčáci. Její zpěv nás často provází při jarních procházkách v parcích a lesích. Na krmítka zavítají často také poněkud větší jedinci, kteří se tam sotva vejdou. Hrdlička zahradní původně obývala Asii a do Evropy se rozšířila až ve 20. století. Dle Wikipedie byla u nás poprvé zaznamenána roku 1942 v Brně a roku 1955 již obývala celé území naší republiky. Slunečnicovými semeny v zimě nepohrdne ani kos černý městský. Městský proto, protože kosy se dělí na dvě subpopulace. Městskou a lesní. Z městských kosů, kteří se člověka moc nebojí, se stali prakticky všežravci
a v zimě zde zůstávají. Naopak populace lesních kosů žije v lese skrytým životem, živí se červy, žížalami a lesními plody. V zimě je u nás nespatříme, protože lesní kosy jsou tažní. V zimě v lese zůstává ale dost stálých druhů, takže rozhlížet se okolo sebe můžeme po celý rok. Straka pouda přehlédneme asi jen těžko. Barevný pták s hlasitým projevem o sobě dává náležitě vědět. Většinou se jedná o straka pouda velkého, u kterého můžeme snadno odlišit samici od samce. Samec má červenou skvrnu v týlu. Samice tento znak postrádá. Spatřit o něco menšího straka pouda prostředního už je poněkud obtížnější, ale zdaleka ne nemožné. Poznáme ho podle červené čepičky. Tu mají ovšem jak samec, tak i samice a proto je jejich rozlišení obtížnější. No a spatřit červenou čepičku straka pouda malého je opravdu kumšt. Tento trpaslík mezi straka poudy je veliký asi jako vrabec a je to velký neposeda. Od ostatních straka poudů ho rozeznáme nejen podle velikosti, ale také dle chybějící červené barvy pod ocasem. Šplhavce, vyskytující se v lese, zastupuje také datel černý. Toho si snad nelze splést s žádným jiným ptákem. Stejně velká jako datel je také žluna zelená, kterou obvykle neuslyšíme bubnovat, ale její hlasový projev je nezaměnitelný. Její nejoblíbenější potravou jsou mravenci. Proto tráví více času na zemi než na stromech. Šplhání po kmenech stromů je oblíbenou disciplínou brhlíka lesního. Toho sice můžeme přehlednout vzhledem k jeho velikosti, je totiž velký asi jako vrabec, ale rozhodně nepřeslechnete jeho hlasité volání. Jako doma jsou na stromech také nenápadní malí pěvci, šoupálci. Jejich zbarvení jim poskytuje dokonalé krytí při hledání hmyzu na kmenech stromů. Žijí zde dva druhy, a to šoupálek dlouhoprstý a šoupálek krátkoprstý. Rozeznat je od sebe není snadné ani náhodou. Zvláště, když se oba druhy mohou vyskytovat na jednom místě. Pokud je uslyšíte, je to snazší. Zpěv šoupálka dlouhoprstého je delší než toho krátkoprstého. Nejdříve si poslechneme toho krátkoprstého. A nyní nám zaspívá dlouhoprstý. Na rozdíl od stálých druhů se lejsek bělokrký vrací ze zimovišť v severní Africe až ke konci dubna. Nejdřív se vrátí samci, kteří obsadí nějakou tu dutinu nebo budku a později přilétají samice. Tento ptáček u nás moc dlouho nepobude. Již v srpnu se vrací na svá zimoviště. Mezi jarními navrátilci z jižních krajin je také několik našich nejdrobnějších pěvců. Nenápadný, ale hlasitý neposeda, budníček menší. Hlasový projev jeho příbuzného, budníčka většího, je mnohem tišší. Ještě menší než budníčci je králíček ohnivý. Primát našeho ptačího trpaslíka drží ovšem králíček obecný, který je nejmenším ptáčkem žijícím v Evropě. Tento drobek se ovšem na zimu nikam nestěhuje. Další ze stěhovavých obyvatel našich lesů je pěnice černohlavá,
jejíž pronikavý zpěv je slyšet na jaře široko daleko. Na jaře se do otevřené krajiny vrací také ťuhýk obecný, jenž z vyvýšené pozorovatelny vyhlíží kořist, kterou chytá za letu nebo na zemi. Zástupcem stálých druhů je naopak hýl obecný. Je to semenožravec a na jaře s oblíbou okusuje pupeny, za což ho asi zahrádkáři rádi nemají. Mláďata ovšem tento přísný vegetarián živí také hmyzem. Mezi méně oblíbené ptáky patří také sojka obecná. Rádi ji nemají myslivci, protože na člověka upozorňuje ostatní obyvatelé lesa hlasitým pokřikem. Je to krásně vybarvený pták, velmi ostražitý pěvec, který dovede zdařile napodobovat hlasy jiných ptáků. Když už jsme u těch krkavcovitých pěvců s výrazným hlasem, nesmíme opomenout vrány šedé, které donedávna hnízdily na ostrově v Papeži, ale poslední roky se přestěhovaly na druhý konec města. Jejich místo u rybníka zaujaly straky obecné, jež s vránami dříve sváděly líté boje. Straky také patří mezi pěvce a krkavcovité, ale její hlasové projevy zrovna melodické nejsou. Tak, to bychom měli ty, které neradi slyší někteří jedinci z řad lidí. Na obloze se ale vyskytují i ti, které neslyší rádi ani ptáci. Jsou to dravci. Asi nejčastěji můžeme u nás pozorovat poštolky. Ty se nebojí ani městského prostředí. V lese či v jeho blízkosti je ke spatření káně lesní. Je to stálý druh, takže vidět ho kroužit nad krajinou lze po celý rok. Na jaře se k nám vrací ze zimoviště o něco větší včelojed lesní. Toho mimo jiné odlišují od káněte tři pruhy na ocase a výrazně žluté oči. Nejen tyto druhy opeřenců, ale mnoho dalších a nejen je, můžeme pozorovat v našem pěkném městečku uprostřed přírody a v jeho okolí.